starosta jeho hlavku, ne? A on to doběhne a poběží na to další, tak my to můžeme. Takže máme odstartovat první za SDH Chudenice. Je na závodní dráze. První úkol spočívá v roztažení dvou, vlastně na každé straně dvě hadice B. Pěkně, Peťo, pojď, pojď. Následuje smotání dvou hadic B a uložení do boxu, tak aby z toho boxu nepřičinovali. Pěkně, Peťo, pojď. Luka. Pojď, brácho, dva, jeden, čup. Pojď, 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 zabej, zabej. Pojď, pojď, pojď. Takže dneska se vlastně u nás tady bude. Pojď. Takže to je sedmý ročník, dneska tady probíhá druhý kolo sedmého ročníku v Šumavské. Hezky, pojď, zaber, zaber, pojď, pojď! První kolo bylo 4.6. ve Spůli, kde Petr Urban, který ho právě vidíte u Hammerboxu. Pěkně jdeš, pojď! Končil na třetí místě. 20, 25. Pěkný, pojď, pojď. Takže po Hammerboxu závodníka čeká řešení, kde musí být prolez polským otvorem a vytáhnout. Pěkně jdeš, pojď, pojď, Petře, pojď. Pojď. Pěkně. Pěkně překonaná bariéra. Jedna z nejtěžších věcí na trati. Teď následuje přenos dvou 30-kilových závaží. Předposlední disciplína, přenos figuríny. Pojď, pojď, Petře, zaber, pojď, pojď! Vzdálenost zhruba 15 metrů. Zaber, zaber ještě, zaber! Hezky jdeš, pojď, pojď! Dobrý! Poslední situujeme Roudnice. Dobrý! Proběhnutí přijímáme toho Roudnice. Proběhnutí přijímáme toho Roudnice. Láďo! Krásný, Peťo, krásný. Nalejou vodu tady. Dík. A do kelímku přinesu vodu. Chceš něco říct, ještě nějaký pocity? Nebo to nastopnu? Bumba!